Milí přátelé, přeji vám krásný den, vítám vás v matematice. Počítáme si příklady s celými čísly. Je to takový seriál, máme 8. díl. Už tady máme v podstatě jenom příklady. V těch minulých dílech bylo docela jako vysvětlování, takový výklad. Pokud to nepotřebujete, to vysvětlování, tak to vemte tu sérii třeba tady od toho 8. dílu a počítejte příklady, protože cvičením a trénováním se člověk matematiku hodně naučí. Zkuste si to videjko stopnout a ty úlohy 1, 2, 3, 4 si zkuste vyřešit na papírek sami. Tím se nejvíc naučíte a dozvíte, jestli to taky umíte nebo neumíte. Takže to udělejte. A já jdu počítat a doufám, že vy nějaké výsledky už teda máte. Tak, tady máme jenom násobení, jakoby násobilku, jenom si ujasníme znaménka. Když násobíme celá čísla, tak si vždycky první jakoby vyřešíme znaménko výsledku a potom to dopočítáme číselně. Takže minus krát plus, plus podle pravidla dává minus. Takže tady bude výsledek záporný a 3 krát 7 je 21. Minus krát minus je plus. A to psát nemusíme, mohl bych samozřejmě, ale nemusím. 5 krát 9, 45. Jo, tohle plus, to bych tam psát nemusel. Tady je normální plus 3 krát plus 8, čili 3 krát 8 je 24. Plusku nepíšu. A tady mám jedno minus, jedno plus, takže výsledek bude záporný. A 6 krát 4 je 24. Jo, takhle. Tak, jdeme na dvojku, tam jsou samé jedničky se násobí, takže ve výsledku bude nějaká jednička, teď jde jenom o to znaménko, že? Takže, tady mám minus krát minus, to nám dá plus, a krát plus bude plus, to znamená, tady bude plus jednička. Tady je plusko, to nám neovlivňuje výsledek, minus krát minus dá plus, ale ještě jedno minus, dá nám zase znova minus, to znamená, tady bude minus jednička. Minus krát minus dá plus, tohle minus krát minus dá taky plus a plus krát plus dá dohromady plus, čili tady bude plus jednička. Když to zkrátíme, tak pokud je lichý počet, to znamená 1, 3, 5 minusů, tady jsou třeba 3 minusy, tak je výsledek záporný. Pokud je sudý počet, takže 2, 4, 6, tak se každé dva minusy vlastně vynásobením změní na plus. Tady máme 2 plus, 2 minusy, tady jsou 4 minusy, tak nám dá vždycky výsledek u sudého počtu minusů, kladný výsledek plus. Tak, tady máme takovou řadu činitelů. Vždycky, když máte řadu činitelů, za prvé nejdřív znaménko. Takže minus krát minus dá plus, krát plus je pořád plus, krát minus je minus a krát plus je pořád minus. Zase jsou tam 1, 2, 3 minusy, lichý počet, takže to bude záporný výsledek. Minus. A teďka ještě je dobré se na to podívat a třeba si říct, že jedničkou vlastně násobit nemusím. To se nezmění. A ještě se podíváme na ty činitele, jestli není vhodné třeba vybrat nějaké dvojce, aby se nám to pak pěkně násobilo. Že tady kdybych počítal 2x7, 14x5, to už se hůř násobí, ale já si třeba všimnu, že 2x5 je desítka. Takže si vynásobím 2x5, to je desítka. No a 7x3 to je 21. Takže když vynásobím tady ty dva, tak je to 21. A 10x21 je 210. A znamínko už jsem si tady stanovil, tak je to minus 210. Něco podobného uděláme tady, v tom případě. Pozor, tady nemůžu škrtnout jedničku, nebo respektive minus jedničku, protože sice jednička mi nezmění to číslo, ale minusko bude mít vliv na výsledek. To znamená, radši ještě neškrtám, jaké tady bude znaménko. 1, 2, 3 minusy, to znamená, bude to záporné, že jo? Protože 2 minusy dají plus, tady je plus plus a tohle poslední minus mě to změní na minus. Pak už tu jedničku nemusím počítat a zase tady vidíme podobně, že máme 5x2, to je desítka, a 4x3, to je dvanáctka. Jo? Takže 12x10 je 120, ale s tím mínusem. Takže takhle je výsledek. A tady v těch posledních čtyřech příkladech, to jsou vlastně takové rovnice, dalo by se říct,
kde vlastně máte zjistit, jaké číslo musím dát za x, aby to byla pravda, že jo? Tak jaké číslo musí být tady, aby krát 7 bylo 42, tak z násobilky víme, že 6 krát 7 je 42. To znamená, že tady to x bude vlastně 6. Jo? Protože 6 krát 7 je 42. Jinak bych na ní taky přišel tak, že tou sedmičkou tady násobím, tak bych vydělil, čili 42 děleno 7 a je to těch 6. Tady je taky x krát 7, to je stejné, ale je tam, má to být minus 42, takže co musí být x? To nemůže být 6, že jo? To by nám nevyšlo záporně. Takže jste to asi už vytušili, že tady x musí být minus 6, aby minus 6 krát 7 dalo minus 42. Jinak minus 42 děleno 7 je právě těch minus 6, protože tam to minus máme, jo? Tak, tady máme x krát minus 7 rovná se minus 42. Zas tam máme minus 42, to znamená tohle minus u sedmičky už nám zajistilo to minus u výsledku. Takže x bude teda jaké číslo? No, mělo by vám vyjít x kladná 6, protože 6 krát minus 7 je minus 42. Jinak dělením, že jo, 42 děleno minus 7, nebo takhle to napíšu, tadyhle, minus 42 děleno minus 7, minus děleno minus dá plus, a to je ta naše plus 6, jo? Tak, poslední příklad, zase x krát minus 7, ale tentokrát tady je plus 42. Tak, když já tady mám zápornou sedmičku, tak aby mi vyšla kladná 42, musí ta 6 tady být taky záporná. Čili tady bude x rovná se minus 6. Protože minus 6 krát minus 7 dá plus 42. No, já myslím, milí přátelé, že to stačí v tomhle videu. Doufám, že se vám dařilo. Pokud ne, nezoufejte, budeme procvičovat, abyste se to naučili, protože tohle znamenkové počítání se vám potom bude hodit v mnoha oblastech. Budete mít algebru, tam budou písmenka, budete mít rovnice, tam budou výrazy a je všechno potřeba to umět upravit správně s těmi znamenky. Takže to pilně trénujte. Já natočím ještě nějaká videjka, abychom to procvičovali. Mějte se moc krásně, ať se matematika daří, a nejenom matematika, ale i jiné předměty. A budu se těšit na nějaké další počítání s vámi. Naschledanou.